Tohle je naše štábní auto, se kterým objíždíme všechny reportáže, které pak vidíte v našem vysílání, a my jsme se rozhodli, že ho začneme tak trochu předělávat k obrazu svému. Proto jsme se vydali sem do jednoho servisu v Horoměřicích. No a když začít s úpravami, tak nejlépe hezky od podlahy. Stará známá pravda říká, že kola dělají auta. Jak sami vidíte, tak my máme obuté plechové 15-palcové disky, ještě se zimními pneumatikami, takže využijeme toho, že máme v techničáku napsanou výjimku a můžeme obout 18-palcová kola AMG, takže se po nějakých poohlídneme a ještě se pokusíme zbavit tohoto nevzhledného prostoru mezi kolem a blatníkem tím, že snížíme podvozek. Takže osmnáctky AMGčka jsou připravený, kratší péra taky. Máme tady i vlastníka, který nám celou úpravu udělá, tak jdeme na to. Jdeme na to, Romane. Tak jdem. Tak vlastníku, kolo jsme si sundali, co nás teď čeká? No teď nás čeká, vlastně musíme si sundat Merck Pressure. Musíme povolit šrouby vymontovat, co drží na těhlici, vytáhnout vlastně dáty, co držej snímač ABS, snímač vlastně brzdových desek a brzdovou ladičku. Pak vlastně tyčku stabilizační, co nám tady drží vlastně přišroubovat k tlumiči. A pak vlastně budeme muset demontovat tlumič nahoře, který je přišroubovaný ke karoserii vlastně s hodným uložením. Tím ho sem dáme a dáme do stolu. Tak vypadá to jednoduše, tak se do toho pust. Dobře. Tlumič i s pružinou máme venku, co teď nás čeká? No, teď nás čeká vlastně, upneme si tlumič do svěráku, aby jsme ho měli pevnej. A stahovákem vlastně stáhneme péro, aby jsme mohli povolit, tady je zajišťovací matka, která vlastně celý to horní uložení i s tím pérem drží pohromadě. Jo? Je tam nějaký úskalí, kdybych se do toho třeba chtěl pustit doma v garáži, na co si dá pozor? Nedoporučoval bych to, protože zaprvé k tomu potřebujete mít jako speciální stahovák a nějakou s tím praxi, protože to péro má strašnou sílu a stačí, aby třeba jen packa nějak neseděla nebo něco a vystřelí to a jsou strašné následky z toho. Jo? Nedoporučoval bych to prostě dělat doma. Radši se s tím obrátit někde na odborný servis. Nebo... Tak to jsme udělali, tak se do toho pust.
Tak, tady jsme už hotoví. A teď budeme se řídit světla, protože jsme tady dělali menší úpravu na podvozku, tak aby jsme měli jistotu. Vlastníku, my jsme ty zkrácený péra nasadili na sériový tlumiče, je to tak v pořádku? No, výrobce těch pér jako schvaluje montáž na sériové tlumiče tohoto typu vozidla, ale já sdílím názor, že když tam dáváš sportovní péra, tak bys měl dát i jako i tlumiče, že jo? No, ale záleží na tobě a uvidíš, jak ti to bude vyhovovat. Pokud by ti vzali takhle bude vyhovovat, tak bych to tak nechal a pokud bys tam viděl v nějakém problém, tak bychom to vyměnili, že jo. Takže pro dnešek máme hotovo, decentně jsme snížili podvozek, nasadili jsme 18-palcová kola, no a na rozdíl oproti původnímu stavu se můžete podívat právě teď.